Dobré ráno, jak jsi vyspal? Co to děláš? Palačinky. To vidím, ale co to děláš? U nás doma se tomu říkala omlety. A pončochráčům štrample, přezůvkám papuče a nerostliceli jsme, ale rožínali, já vím. Arťo, co bys chtěl dneska dělat? Můžeme jít třeba... Můžeme jít do kina, co? Nebo můžeme jít jen tak na procházku. Můžeme na zmrzku. Co bys rád? Můžeme dělat cokoliv, když to nebude moc drahý. Mami, co je ti? Šupej. Jakou si dáš zmrzku, co? Čokoládu. Čokoládu. Já si dám třeba vanilku. Dobrý den, paní Bartošová, my jdeme na kontrolu soudního dohledu. Můžeme se podívat k vám do domácnosti, promluvit si s vámi a s Arturem. Dneska je tu se mnou paní Libverdová z OSPODu pro Prahu 22. Bude zapisovat. Jste tady byli nedávno. Tak znáte to. OSPOD nikdy nespí. On nás někdo udal? Tak měla byste na nás chvíli teď. Pojďte sem. Podívejte se, my jsme chtěli do kina na zmrzlinu. Kdo vám volal? To je nám líto, ale to teď nepůjde. Bude to jen na chvíli. Teď to znáte, nejsme tu poprvé. On mě udal. Nevím, koho myslíte tím on, ale i kdyby. Bohužel vám to neřekneme. Prostě jsme přišli, protože jsme přišli. Tak Arture, tebe prosím tě poprosím, abys šel k sobě do pokoje. My si tady s maminkou musíme promluvit a pak za tebou přijdeme, ano? Běž. No a co u vás novýho, Iveto? Všecko v pořádku. My jsme se dočetli, že jste ukončila vztah s panem Martučím, s Dominikem. Je to pravda? Ano. Byli jsme za ním v Itálii a rozešli jsme se. Ivetko, ale já tady nevidím nic k večeři. To máte vymyšlené. My jsme chtěli jít do restaurace, my jsme se chtěli najíst tam. Finančně na to máte. Ve vašem případě by vám paní Bartošová moc pomohlo, kdybyste měla stálou práci. Normální zaměstnání prostě. Můžu vám dát kontakt přímo na ředitelku pracovního úřadu. Ona by se o vás postarala. Byla byste její VIP klient. Chcete? Byla jste? Jak to myslíte? Tak jak to říkám. Všichni víme o vašich problémech s alkoholem, tak se jen ptám, jak jste na tom teď.